Čau ty lidi, tady Honza a Milan. Ahoj, ahoj. Tohle je díl 22, si myslím. Tady jsme, myslím, taky skončili a budeme pokračovat v těžení a objevování dalších spawnů a určitě těž diamanty a různé věci. Máme novou verzi 1.2.5 a doufáme, že se to nebude nějak lagovat, uvidíme, no. To zase zjistíme během hry. Tak jdeme na to, Milan. Dobře, jdeme na to. Víš, co jsem ztratil? Asi kyblík s vodou. Kyblík s vodou? A koleje jsem tu nechal naštěstí, tak to je dobře. Já nevím, nějaká, nám se tady stala chyba, protože jsme se tady přihlásili, já jsem se tu narodil, ale Milan se narodil doma. Na spavnu. Vůbec doma, na spavnu úplně, někde v říti. Normálně, a teď vidím, normálně tu mám nějakou chybu, že prostě vidím všechny tunely. Máš jaký? Přiznej se. Co to je? A tu jsem, tady jsem našel další spawner, tak se jdu podívat pod za mnou, Milan. Moment, tady skopu jenom ten materiál. No doufám, no. Že to nebude blbnout furt, no uvidíme. Tady jsem našel vzadu spawner, dal jsem tam dvě torčky, a na nás nevyskočí. Můžeme to pročistit. Můžem. Tak, dáme tak na to další to. Torčku. Přeskočím to, nepřeskočím to. No ty bys si chtěl přeskakovat. Je, yeah, sorry. Au, jasně, tak takhle si mě dostal na spawn, já to vím. Padním po ty. Prý nějaká chyba. Mě zabije nejdřív a potom bude říkat, jaká chyba, to je nějaká chyba. Jo. A řej to na to. Soráč. Jistější. Počkej na tu vodička. Máš sekirečku. Jo, na. Já to tady pročistím mečíkem. Co tady najdem ještě? Zbírám ty ploty. Tyjo, teď jes, kurňa. Mi tu peskače grafika. Kdyby to moje grafika jakoby nestíhala, ale přitom to asi bude nějaká chyba. Takže... Železa tu je dost, by se mohli trošku potěžit. Takže železa není nikdy dost. Právě. A beru i ty ploty, ty jsem hodně používal. Jo. Dřevo bych mohl taky. Dej si mikrofon kuse trošku. Říkám, že dřevo bych mohl taky. Já jsem mluvil potichu. Ok, uhlí jen lehce. Zas to nebudem přehánět. My jsme tady hlavně přišli. Pro koleje. Pro koleje, ale taky přišli na ty spawny a přemýšlíme, že bychom si tady udělali koleje. A kolik to tak je bloku, to je minus 71, domů to máme 46, to je jenom 100, čekaj, 110 dejme tomu. A domů 400, je to není daleko, to by tak bylo asi 500 kolej. No, 500 kolej a máme jich kolik? 40? To jde. Tyjo, je to úplně šílené, mi to prostě, já úplně vidím skrz mapu. Se přiznej, že máš hacky. Nemám hacky, já se přiznávám, že nemám. No, říká každý, já nemám. Já nemám, za co mi obvinuješ. Kostlivec. Tak, jsem poctivý, jo. Já robím. Diamanty, drsně. Jo? Mhm. Ty vemu. Co ty na to? Vem, ty vole, au. Ej pavuk, on snad mě nezabije, to snad ne. Vydrž. Jak se tu objevil, on se tu spavl někde. Tak, máme 4 diamanty, 6 diamantů, ty vole, dobře. Náhoda. 6 diamantů? Mhm. Je boomer, je boomer, ten koule zelená. Tak co tady ještě máme? Mám jsem skočil do lávy, omílem. A neumřel jsi, ne? Ne, říkám, že málem. No tak Hans. Jsem se chtěl prokopat a málem jsem tam spadl. Ale... Což by bylo velice nemilé. To jo.
Že bych si udělal, asi udělám diamantový krumpáč. Chceš taky? Však tam je ten rozbitý, ne? A jo, mám ještě rozbitý v tom, že? Nebo rozbitý, polorozbitý, ne? Tak tu nejdu. Tak jdeme se podívat dál, co on tady skrývá se. Máš nějaký kyblík, prosím tě? Kyblík nemám, jenom jedno železo. Ale může upéct, no. Jsem měl kyblík, no. Měl jsem. Někde se stala chybka, nechápu kde. Já taky. To je lávě, čověče. Je to pěkně rozlehlý, tahle jeskyně. A to je jenom dobře. Je. Ty jsi kde u toho spavnu? Ne, já jsem šel do té druhé cesty se podívat, co tady je. Ale asi nic. Ajajaj. Tam je taková velká lava, když tam běžíš, tak za tou lavou jsem došel. Kyblíček nemám, to bych si musel upéct. Op, op. Já opět jsem si nepustil stopky, že? To je klasika. Sekám ten bod, ten se nám vždycky hodí. Koukal jsem na farmu na ty zvířata. No. Jako, to je jenom takový tunelek, oni spadnou jenom přes lavu a to je všechno. A co myslíš teďka? Jaký? Jakou no, farmu? No, na to maso a tak. Jako. Na pečené? No. Takže víš jak na to, jo? Jo. A to jsem rád. Tam nejdu, tam je moc lavy, ještě mi to smaží. Na to nemám odvahu. Přišel jsem tu dma vůbec? Na tu dma jsem nepřišel. Trošku dma jsem tu přišel. Aha, tu. Tuhle z 15 redstoneů, 7 železa, házím do druhé, 49 uhlí. To už jsem z toho jelen teda, kudma jsem přiběhnul teda. To nevím. No tu tež ne, ježišmarja, to je úplně bludiště tady. Tak zpět. Jakým jo, tu dma jsem přišel s plotkem. No jo. Já potřebuji nějaké tyčky, nemám tyčky. Lidi, pokud umřem, tak se narodíme kde? V naší noře, protože nejsme vyspáni tady. Protože Milan si nevzal postel sebou, samozřejmě, když tam byl. Já jsem se objevil na spavnu, takže já bych to nevěřil. Jo, na spavnu, aha. Počkej, ty jsi teďka kde? Já jsem teďka u pavouku, jakoby. Pavouku? Tak já taky nikde, poblíž. Já jsem u toho druhého, kde jsme našli teďka. Jo, ty si předu, dobře. Teď sbírám totiž, ne uhlí, ale železo. Železo, jo? Železo. Tady teď jsem kuk. Tak, počkej, dám koleje. Kolejí máme... 52 jenom, čověče. A ty jsi něco ztratil, že? Jak jsi se to? Asi jo. Ty jsi měl tež hodně kolej u sebe. Nevadí. Jsem to tu polovinu nechal, nebo ne. Možná ne, možná jsem to tu nechal celý. Kdo ví? Já zlato beru. Vememe zlato. Pojď na to. Tak. Budu muset pořešit něco s tím obrazem, protože sem tam mi to fakt naskočí. Ale určitě budeme všechno dávat do té truhly, ať když se náhodou ztratíme, ať to tam zůstane. Počkej, to je... No však já to dávám, já nemám nic u sebe. Počkej, teďka, tu si dáme to, že jsme tuhle vyšli. Hop. Všechno tu nechávám, hlavně mě nebouchni, jo, co ty umíš. Jako... Máš strach? Jsem si profik. Ty máš strach, Milane? A hopla. Tam, kde je pavučina, tam určitě budou spawnery. Tady je sklo. A hodně železa. Je sklo? Tak to jsem byl asi já tady. Jo. Ale nejsou tu žádné točky, takže to se nebude. Jo, možná jo.
A to jsem asi na začátku. Tudma jsme asi přišli. Asi jo, asi jo. Ukáž. Jo, já jsem se chtěl právě podívat ještě dozoru, jestli tam něco náhodou není. No, ty jsi měl. Doufám, že mi to tady nezabije. Něco. Tak to tady za to, za tmelým kamenem. Dobře, uhlí budeme mít zase plno, konečně. To je jenom dobře. Tak našel jsem zlato zase. Je taky fajn. Zlata taky není. Ale dochází mi krumpáč, budeme muset něco upéct. Tak upéč, nebo si zeber ten diamantový klidně. To je škoda. OK. Mohl by se i natěžit ten černý shooter, že by se mohli vyzkoušet víc brán postavit. Jen tak rozesít někde. Píďo. A ta voda mě tu štve docela. Tak to... Já to tady... jsem stál na začátku. Tak. Třeba ta grafika. No diváci, musíte to vydržet. Teď to opravovat nebudu. To ani nejde spravit, heky, to se stačí jenom vypnout. Je takhle, tak to řeknu hned, ne? Já se tady s tím nebudu trápit celou dobu. No asi nějaká chyba, hej, buď to je chyba toho serveru. Chyba serveru, a nebo té nové verze Minecraftu, ale spíš asi... Mně se zdá, že Minecraftu, protože jak jsem zkoušel... A nebo ještě ten Optifine, že může zlobit. Že tam je nějaká chybička, která se vbloudila. Je to určitě alfa, tak to možná bude tím. Tak tady teď postavím takovou zábranu. No, pojďte. Tak. Ještě. Tady. A co ty těžíš? Uhlí, železo, všechno. Všecko? Všechno to tu rozebírám. Tak to je dobře. I ty modré šutry. I lapis? Jak se to jmenuje česky? Lapis. Lapis taky? Lazuli. Lapis lazuli. Kurně, ale je tu sama láva, to mě sere. No tu taky, neboj. To nejsi sám, já to tady zkusím prokopat, co je ještě tamhlens. Ty ale je tady hodně redstoneu, tak toho taky si vemu. Tam žádná. Zapomeň prázdný do druhy, jo. No, si ho najdu. Tak jo. To není vůbec problém. A jej láva. Tak se trošku prokupem tady. Tak. Tož ukáž, co tu najdem. Najdem tu něco zajímavého? Doufám, že jo, protože... Přece tady nebudu nahrávat jenom jak kopu. No ale na to jste si určitě zvykli. Jak kope, my jsme kopači, my jsme stará garda. A je tady asi nový tunel. No. Na to máš. A je, krumpač mi se zničil. A já nemám crafting table. A sakra. Já blbec jsem si postavil. Zničil všechno dřevo. A tady jsou koleje. To jsme ještě nebyli. Tak sbírej, já tam za chvilku přijdu za tebou. Já si udělám crafting table. No a jídlo mi dochází, všechno nám dochází. No já už mám taky 8 chlebů, jenom jsem si vzal málo. 8? Já mám 3. A nějaké fazole. Takže jako parada. Tak, uděláme si crafting. To se dělá, už se dá do kolečka. Prcno to tady. No co je? Já si udělám diamantový, jo? Udělám si radost.
chceš. Jeden, tada. O, našel jsem diamanty. Luxus, tak je. Skopu všechno. Takže tady bychom to zase hledali těžko, ale máme hodně diamantů tam u nás. Další diamanty, hej, tady se tu bude hemžit těma diamantama. Dobře. No a to je jedna radost, kopání s diamantem. Jo, hlavně ať najdu cestu domů. No to musíš, já to možná teoreticky ještě najdu. Souřadnice máme, ale kurna je to těžké podle souřadnic. To bych chtěl ještě nějakou mapu do jeskyní. No, super, ale dochází mi krompač. A diamant, pojď ke mně. Pojď. Dřeba. Tak, budu muset tady postavit nějaký most. Ať mi to nejebne do vody, no do hlavy. O, zombík. Jsi přišel na mě podívat. Jeden diamant, tak je teda slavota. Má něco v oku, už jsem mu ho vypích. Jo? Chudák. Tak, se podíváme tady. No, je to tady, je další kole, drsně. Jo, tady jsem našel taky kole. Tyjo, tam je aj truhla. Super. Tak beri. Ale ho jde přes lávu, to je dost nemilé. Takže to je fakt nemilé. A co Milan, uděláme tady koleje? Myslím, že by se to vyplatilo udělat tady koleje všude. Jako můžem, no. To jsem počítal, to by bylo nějak 500 kolejí. My jsme do toho zainvestovali nějaké to železo a mohli udělat ze železa udělat. Železnic, jo, jako. Mhm. Tak chodí tady pěšky, ty vody, ale to by se asi nevyplatilo. Jako můžem. Není problém. OK. Já mu teďka nesmím umřít. No to ne, hej, to bych plakal. To bych se rozplakal jako malé dítě. Co tam je? Tady je to fakt velký, je to. No, jdu za to. To pořád vede dál a dál, já prostě se ztrácím. Ty si ztrácíš? Já bych měl vybrat tu truhu, než ji ztratím. A určitě bychom se tu měli dát nějaké postýlky. No, je to tady mega... Já tu jsem asi byl, ne? Když tady je torčka, nebo... No, už to tady možná bylo. Spíš asi bylo. Teďka jsem taky našel, byla tu torčka jako rozsvícena. Jo. Takže, 9 rudy tu jsem našel v truhle. Já jsem našel... 3 uhlí. 6 dýňových semínek a melónová semínka 3. Drsně, tak ty melony to uděláme lidi další melónovou farmu, teda novou. A našel jsem normálně krabičku, takže beru ji. Zlato, pojď na to. Beru všechno. To já nehoda ty sloupy, hej, to sebe člověk ztrácí v tomhle. Hlavně železobrat. A tady fakt uděláme kole, to se mi tady líbí. Další zlato. Co? Těch kolejích je tu celkem fakt hodně. To, ale už tu vidím, že se ztratím asi. A už jsem se ztratil. A je. A už nevím, kde jsem. Ale beru všechno. A co? Já jsem se nějak propojil, tak já jsem na spavnu našim. Dobré, tak jsem se to nějak dostal. Tak já to dám do truhly, ať máme. Jenom nesmím teďka potkat spavn pavouku. Pán pavouku, to by bylo dost nemilé. Bych umřel. Tak dáme tu pec a necháme něco pec, ne, ať to tady neleží ladem. Žádné brnění, jenom helmu. Železo, uhlí, mám, ty vole, uhlí nemám nějak, ukáž. A jo, tady máme dost. Tak to máme pec. Tak mám 37 kolejí zatím. Dobře, já 6. To je dobrý, ne? To jde. Železo taky, diamant taky, zlato taky, pavučinu, šípy, kosti, redstony, pumpkin, to bude melon. Postel bych tu tež mohl někde grupnout, ať už to je. A, krompač se mi rozbil, potřebuji si udělat
kraftovací bednu. Tak. Tu mám. Lopatku mám. Teďka si potřebuji postavit pec. Pojď tady na spawn udělat pec, ne? Ať já vím kde. No tak hlavně ať... Hlavně tu... No... Tak souřadnice máš, ne? Víš? No však jo, první si udělám krompáč a potom budu hledat cestu domů. Dobře. Ale... Potřebuji pec a udělat si krompáč. Takže, jedna pec. To mi stačí. A šup sem, šup tam. Tři uhlí do toho dáme, to bude stačit. A jedenáct železa bude stačit. Potřebuji jenom tři stejnak. To je jako... Dobrá. Člověk už tady chodí po spaměti, jenom. Tak to já teda ne, já tu pořád nacházím koleje. Jo, já jsem zase u toho skla, to sklo tady necháme, to je takový orientační bod. Tak jsem venku, jo, kde je sklo, tak tam je exit, OK. 42 kolejí, to jde. O, tam nemám. Tak to zkusím ještě jednou projít tam, kudma jsem šel poprvé. Ale slepička tu je někde, Pepík. Nás našel, on je šikovný. Chytré zvíře. Takže taky, ten výcvik taky stál peněz. To je trhací Pepík. Aha. Tu nic není. OK. Tak si to proběhneme ještě jednou. A tu taky nic není, že? Ale mohli bychom tu dát točku, ať nám tady bubáci nechodí. Jej, nemám zase enchant. To je špatné. Ty bys chtěl jen enchantit. Ale lidi, když jsme našli tady ten spawner, tak zaprvé bude udělat asi... Uděláme podzemní drahu, Milan, že? To bude tak nejjednodušší. Uděláme podzemní dráhu. A tak i po venku to není škaredý. Já vím, ale tam už tak ty jsi tam měl samé lesy a tak a kopce no. A to tak. Však jo, to by bylo velice zajímavé. Jo? Tak můžem, pro mě za mě. Teďka jsem se zakecel, ale nevím kde jsem. Lava, já tu už jsem teď byl. Je to by chtělo vodu. Vodu a zalívat tu lávu, protože obkopávat to. Ale můžu si udělat kyblík, to není špatný nápad. Víš, co je paradox, že... Co je? Co? Paradox je to, že to je tolik vody, ale nejde nabrat. Ale jo, musíš u pramene to nabrat. Já vím, u pramene, a ten pramen je vždycky tak z toho bloku nahoru. Takže nepoužitelné. Lapis, ukáž. Já jsem se dostal tu dolů, tady jsem se chtěl dostat. A ty brdio, tak to je to velký. No až budeš na spawnu, tak mi řekni a dáme si sraz a půjdeme někam. Společně. Kam? Zlato. No jak jsem dostal. No. A tak to je v pohodě, já zde mám šutry. Tak já už mám halucinace, já jsem tu viděl redstone a to byla hlína. Já no už jo. Mám... Já už to mám před očima. Moc hraješ. 6 železa, to je. Ale to se mi ještě v životě nestalo, abych prostě... Se mi stávalo to, že vidím přes tu mapu. A to mám čistou instalaci jako Minecraftu. Tak jedině fakt asi chyba v tom Optifineu. Teďka najít nějakou pěknou vodu. Která jde zebrat. No jo. Co jsem to tady našel? Podíváme se nahoru, ne? Hop, doufám, že nás tam nikdo nezabije. Takže se vrátím kousek zpátky. Hej, já jsem asi v té trhlině. Tam je zlato, ty. No, tak to až potom. Hoši, ne? Cigánská ferovka, to nechci. Trhlina asi pokračuje dál. Potom. Joj, mohle jsem spadl do lávy. To bylo nemilé, velice nemilé, lakomíka milé. Tak si... Si vylož hlavně věci. Jo, jo. Ty vole, další lava. Tak. Hlavně vyložit věci a potom můžeš umřít. To si škodolibivý teda. Cesta dolů. Tak to asi nic není, OK.
Už se blížíš na spawner? Nevím. Ty se nesnažíš, ty se vůbec nesnažíš, Milane. Ale nacházím tu novou cestu. Ty brďo. Tak hlavně si to pamatuju a zapisuji si to do bločku. O, další zombík. Něco svědí v oku. Tak ho polech ty. Polech tam. Dokonce dva. Tak pojďte. A kole je nový. Ty brďo, další cesta. Tak já nejdu asi správnou cestu. Další zombík. Tři zombíci, ty si mě. A ty brďo, a spávám na zombíky. Super. Jo? Tak dej tam točky. A výfoci jsou řadnice F3, F2, jo? Jo, moment, teďka ty musíme rozsekat. Tyjo, to není dobré. Neumřím, to není dobré. Já si tam zničil točku, kurňa, fix. Oni se tu pořád spamujou, to není dobré, to budu muset nějak zadělat, ten spam. Já bych ti pomohl, kdyby jo, další, další. Hej, tak já ti řeknu souřadnice. No já nevím, minus 77. Počkej. Dej mi minutku. Tady musím zpamatovat od toho. Že kolik? Takže minus 77. Minus 77, no. A 802. A Y 16. Aha, tak musíme skoro na stejném patře, počkej. A zombie spawn je zadělaný, super. Je tu plno kolejí. Ale jsem bez vody, tak musím ručně. Tak říkáš minus 77. Jo. Počkej, redstone beru. To co tady je? Bojím, tam nejdu. Jo, zlato. Tak minus 77. Hodně zlato. Au. A kolik? 800? Jo. 800 kolik? 810 nebo 805, to je jedno. Ty vole, kolik jsi říkal 70 kolik? Může být 79, 77, dobré. 80, to je jedno. 79, dobré. A 810, jo, říkáš? A 810, ano. OK, já se tam musím prokopat, protože tady už... O, máme nový hudební disk. Kecáš. Ne. Je to Tiesto? Asi jo. A nebo Maxi Turbulence? To nevím. A jeden chlap se našel a jedno vlákno a už jsem skoro plný. Dobré, ten... už tam budu, tak vydrž. Já tady no. Rožnu. Ať vidím na tu blbou práci. Tak dáme, nevím ten písek tady štve. Hoši, budete padat furt. Ty jo, a kolej už mám 60 kusků. To je dobře. No, počkej, já se budu muset prokopat o jedno patro níž, protože bych se tady ukopal štěrk. Zlato, luxus. Tohle jsem haluzák. Ty jo, tady taky zlato. Moje, uha, co to bylo? Takže 77 a 810 říkáš? Jo. Tak už tě vidím, už tě vidím. Už mi vidíš a došly mi točky, jo. Já tu vidím tvůj nick. Ty brďo, tady je to velký. Musím si udělat točky. Vlastně my teoreticky můžeme teďka vyjít tady tu mojí chodbou. No. A najdeme jako tu naši bednu, víš, kde máme tu základnu. Jo, protože bych se potřeboval vyprázdnit, je to tu opravdu velký. A už můžeme nemám... Můžeme se tu vrátit. A nemám místo, kde co dávat. Už tě slyším. Tradá, jsem tady. Jo. Ještě vidím. Vole, co to je za hangar tady? To je velký, strašně velký. A. Ty vole, tak, tady mi se to úplně kousne. Kde jsi našel? Tady jsi. Tady, on byl tam, jak je tam hora. Tak tady, pojď zpátky. Já už se šel vyprázdnit, já jsem přišel tu mále, pojď tu. Jo, dobré, dívej, tady bude ten spawn. No. Dobře, tak fotím. A potom můžeme jít rovně, tam jsem nebyl. Dobře, tak pojď se vyprázdnit. Dobré.
Potom můžeme jít tam, tam je taky tma. Jo jo, tady to vypadá velký, no. Je to hodně velký. Třeba kdy jsi mě ztratil zase. No, jsem tam u té tvojí cesty. Jo? Ty jsi neměl žádné točky? Mám. Ale po cestě jsi tam nedal žádné. A jo, ty už jsi šel do toho tunelu? No. Aha, ok. Teď je tam voda. Nebo to není... No? No pojď, kde jsi, kaj jsi? Ty nesi, ty jsi nešel tím tunelem. Tam, tam kde vybouchl creeper. Tam ne, jsem. Vole, tam ne. Tak či já vím, kde jsi Giles? Tady. Pojď. Vidíš torčky na zemi? Kaj jsi zase? No... Tu, jak jsem ti ukazoval... Běž, jak creeper, jak bouchl ten creeper. No, no, už tě vidím, už tě vidím. Tu jsi, no. No a tady. Já tu jsi. Tak, lidi, tohle je určitě úspěšný, opět úspěšný díl, jako každý jiný, že? No a teďka ten byl mega úspěšný a vidíme to tak, že tady příště redstone berem. Ačkej, počkej, stůj, stůj. Ten vemem, ano, určitě tady postavíme koleje, protože tady se to myslím aj vyplatí, co ty na to. No já si myslím, že to je celkem je to tu velký a... Je to tady kurevsky velký, s prominutím. Ale tak asi, a co bych teďka, já bych teďka normálně... Asi šel do... Jako normálně bych teďka dal do bedny. Všechno a našel bych náš barák a pomalinku v dalším díle by se mohli postavit i koleje, by se mohli upéct železo. A kde tu máš tu, tady je ten spawn. Ty vole, počkej, teďka nevím, já jsem běžel rovně. Měli bychom si tu udělat nějakou lineu, počkej, kud nám jsme přišli? Tam je za náma i spawn, takže možná se tam ať, ne? Počkej, já potřebuji najít, ne, tu jsme, dívej se, tu. Ale odkud jsme přiběhli, já jsem teďka ztracený. Kde je ten náš vchod tajný? Co jsme prokopali, Milan? Tu dole, ne? Kurva jsme teďka přišli, teďka tu dva snad, ne? No, no, tam. Kde? No, studnať. No, ale tam. Pojď to tam označit ještě, týma torčkama, ať to najdem. Někde studnať. Fud rovně jsme šli, že? Pak doleva? Tu byl spawn, takže studnať. Tudma určitě? Jo, Tarik. Ne. No kurva, to si snad děláš srandu, teďka jsme s Tudmať vylezli. Ne, tak to ne. Tak to ne. To já jsem teďka úplně přemýšlel nad něčím a úplně jsem ztratil tu cestu. To je jedno, 77 a 810 to bylo. Takže když tady je spawner, tu ne. Ty vole, já se musím podívat na video, kudma jsme přišli. Teď jsem úplně ztracený. No tam? Ne, tu je slepá uvíčka. No tak ty vole, my jsme úplně vymazáni nebo co? Asi jo? To je v prdeli. Já jsem, jak když já mluvím, tak nepřemýšlím a jako nepamatuju si cestu. To je v prdeli. No lidi, musíme se, no počkej, tu, do, tady. Máš? I, no, asi jo. Asi? Nevím, počkej. Jo, no, jo, našel. Dobré, tak si to označím. A tak nejsme tak blbí. Tyjo, tady je další materiál. Tak, našel jsem to. Dobré, musíš podle torček. A tam nás to dovede. Tady beru materiál. Dobré, a jdeme to natěžit to železo. A v příštím díle si můžete těšit, jak budeme dělat asi koleje. Tohle asi bude takový velmi zajímavý díl. Hodně zajímavý to bude. To bude hodně bloků, kurňa. Necháme přepalit železo, já to ani nemám, čověče, ty máš nějaké železo? Já mám 39 kousků. Dobré, tak to hoď do pece. Víš, co je v nové verzi, konečně v té 1.5? No, no. Že prostě jak dáš do pece, víš, jak to vždycky musíš přetáhnout, to železo do té pece. No. Tak teďka klidně stačí jen kliknout jednou a naskočí ti to tam samo. No. Takže to dáme tu, to dáme tu. To dáme taky tady. Železo, zlato taky tady. A ty jo, tady ještě hodně železa, člověče, tak to vemu. Dáme tady. Dáme zpátky tady. Tak vemu to tady. Zase to dáme tady. No pojď hlavně zpátky, no. Určitě tady musíme přivést postel, ať se tu můžeme vyspat. Jo. A myslím, že to tady bude jako úplně super, ty XPčka se budou těšit sami. Takže, 3 diamanty, 13 zlata,
3 přepáleného železa, 39 normálního surového, 23 těch ruditů, 3 semínka od melounů, 6 dýňových, 1 CDčko, 60 kolejí, potom lapisu hodně. Milan, udělej crafting table, já nemám dřevo. Jo. Uděláme ještě 2 pece, ať to tady trošku jede, ne? Můžem. Takže tu, vyhodil jsem ji na zem, jo? Jo. Co jsem ben. Máš to? Jo, asi jo. Jo. Dobrá. Tak to jsem teda, no ty vole, to je dobrý crafting. Asi zdobí kamene. Tak, uděláme pec, uděláme 3 pece. Potom tu mám ještě 2 truhličky, můžu dát taky. To zatím nemusíš, myslím, že to tam stačí. Prostě už jsem tam bral. 64 uhlí. Chceš jeden kyblík? Já mám jeden, jsem našel. Můžeš mi dát. No. Tak, dáme tam to zlato třeba. No. Hej, a teďka zase mám chybu v té grafice a teďka si dělám, kde jsou všude tunely. A je to rozsáhlé? Ty čtyři? Nad náma. Jako ještě tu je hodně tunelů, co jsme neprozkoumali. Ale nechápu, no už to zase funguje, tak nevím, kde je chybka. Tak, já potřebuji uhlí. Hodně uhlí. Takže to... Dobrá. A železo ještě máš, nebo to už je všechno v těch truhlách? V truhlách všechno. Počkej, železo ještě tam nějaké je teda? Na upečení není. OK. Není. Takže co teď? Tak teďka se můžeme vydat nahoru. Můžem. Venku není noc, tak je to dobré. Promluv něco? Haló. Slyším tě špatně. Jak je to možné? No už dobře, ale předtím jsem tě slyšel špatně. Asi nějaká chybka. Dobré, já tady nechám to... Zase tě slyším špatně, jak by ti byl mikrofon. Jo? To snad ne. Čak uvidíme, jestli to bude i v nahrávání nebo... No, doufám, že to je dobrý, no. Takže můžeme se jít vyspat, teda nahoru prokopat. Dobrá. A zase, normálně vidím. Na náma není žádná láva, nic. A tu je ten tunel, počkej, tu jsi prokopával. Tak jo, tu je. Dvě, tu je tunel, já se jedu tudma. Tím tvojím, co jsi udělal. No víš. Ty, ta grafika, to je děs. A co je? Nevím, proč to dělá, sakra. Musím se na to zvyknout, bohužel. Pak to spravím. Ale... Blbne ti mikrofon. Dobře, tak to nahrajem a pak to stopnu. Oka. A ty mě slyšíš dobře? Jo. Tak já jsem venku. Dobře, tak já tady ale prd vidím. Já tu dám torčky, ať na to vidíme krásně, už není hlína. Máme ještě hlínu. Tak, myslím, že to bude stačit. No je, já kurň, já nevím, kde jsem vůbec, co to je. Konečně. Tak. Já už jsem, takže teďka jen skočit dolů. Ty vole, nevím, jestli to přežiju. Takže nevím, jestli mám skočit, anebo radši... Je parkour. Parkour. Jo! Křuplo mi v kotníku. Já už jsem nahoře, co ty? Ještě ne. Tak ty jsi šel mojí dírou, že? No, tak jasné. Jak jinak? No lidi, já si budu muset potom v dalším díle předělat... Mikrofon, protože... Mikrofon, ale určitě tu grafiku, nevím, co se s tím děje. Tak... Slyším krávy. Ještě vidím, jak se kopeš.
Ale je tu hodně tunelů, je tady hodně tunelů, co tak sleduju. Bohužel, za to nemůžu, fakt nějaká chyba softwarová. A mikrofon ti chrčí, máš něco asi s počítačem nebo s mikrofonem. Doufám, že to nebude nějak hodně šumět. A už jsem venku. Tak, F3. My se musíme dostat na dům 46. 46, OK. Aha, já jsem na minus 46, aha. Už jsi venku? Jo, už jsem venku. Tak pojď k tomu sloupu, vidíš ho někde? Však ho vidím. Tak pojď vedle mě. Kaj si, tebe nevidím. Za sloupem. Takže my musíme na... tady. Musíme se dostat na souřadnici číslo 46. Teďka tě slyším normálně. Jo? Tak já nevím, co je. Tak. Hop. Takže na 46 jsme teďka. Hop. A běžíme teďka na minus 400... Ty vole, na minus 482? Asi jo. A nebo na plus 402. No tak musíme na druhou stranu. Aha jo. My se, no teď nevím, jestli jsou dobře napsané, no kurňa. Ne, to bude plus 482. Tak kurňa, děláš ne, to, si ne, to, je jedno, tu dma půjdem, protože i tam musíme stejně jedným směrem, buď jestli to bude minus 482, tak tím směrem stejně s tím, kurňa, stejně s tím směrem musíme jít. Takže furt rovně. Je čičinka, tu je haf, haf. Je to pravda. Už nemám, jo, mám točky. Ale nemám jídlo, máš jídlo? Boomer. Šest chlebu. A kde jsi? Už mám pět. A kde jsi, Milan? U těch psů, u toho boomera. Jo? Creepera. Bum. Dej mi jídlo, prosím tě. Tu máš tři. No to jsem teda zjistil, jak tady budeme dělat ty koleje venku. Tak můžeme pod zemí, to je fuk, možná najdeme nějaký materiál. Tu jo, pod zemí, to budeme kopat dva dny v kuse. No tak co si stěžuješ, tak... Ne, já ten konstatuju. Ajaj. Do prdela, jsem kao. Ty vole, já to přežil. No, tu dmať jsem slyšel. Nepřežil, on mě střelil, já jsem kao. Ne, kde jsi, už jdu po něm. Já jsem na vodě, hej, nesmí mě nikdo trefit. Skaču jak klukan. Ale mě zabije, to snad ne? Aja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 j
hora jak svině. Kaj si... Počkej, já jsem, jak je ta voda zmrzla, no, tak jsem skočil do té skaly dírové, vidíš tu díru? Moment, ne, tak to jsem ne... Na tu, běž na to zmrzlé jezero. No jsem, tam jsou dva lučišníci. No a tam je taková díra do té skaly. Tady. Jo, už ty vole, jich tu je tři, dokonce. A je zrubu. Zezadu. A do nich. Zase diamantový krumpač v ruce a zabíš ty? Vole, jsem to nemohl, naladit. Hej, ale tady je tež velká trhlina, to bychom si tady mohli tež udělat. Dobré, kašli na trhlinu, chci domů. Možná ale nejde datorčka. Či jakým směrem musíme jít, tak rovně, že? Jo. Už mám 600. 60? To já taky. Tak pojď. Pojď ty zelenáči. O, oni jsou dva, jo, zase cigánská ferovka. Maši, nic mi to neubralo. Ty jo, já už nemám ani luk, já nemám ani mapu.
Ty nemáš mapu, no protože ty je tu sně prší sněží. Tak pojď. Ale už vidím Já už to ještě náš tak dom. vidím, no. Rada. Tak to není moc daleko. To se dá. To stačí jen drobně. To bude dobré. Tak buď pod zemí, anebo já nevím. Vymyslíme to, no. Asi bych to viděl na povrchu, protože to jsme se asi ukopali. Můžeme postavit velký most k tomu, jenom pořád rovně, chápeš, z toho. Uvidíme. Takže jsme doma, to je paráda. Ono se mi to trošku seka, protože jak jsem dělal ten nový server, tak asi to není ještě načtené pořádně. Ale v příštím díle se to trochu napraví. Teď jsi mi ale cvakl. Škoda. Pepik, ahoj Pepiku. Ježíš Maria, jsem tam nechal to CDčko. To snad ne. Ty jsi tam nechal CD. Bacha, někdo tady je. Slyšel jsi to? Jo, tam je, on se tam topí. Tam je. Co ty tu děláš? Co mi šlapeš po obili, ty šmejde. Pojď, pojď, fight, A ty fight, taky to fight. samé. Tu ho zvedni, tam je obilí. OK. Jsem ho zvedl. Takže lidi, tenhle díl byl určitě úspěšný. Omlouvám se za to sekání, ale bohužel to se někdy stává. Určitě v dalším díle budeme pokračovat v tom, že určitě postavíme koleje, ještě nevíme jak, jestli pod zemí, anebo nad zemí, ale asi spíš nad zemí, protože to bude jednodušší. No a asi takhle, no. Takže se mějte a A příštím dílem. čau čau.